No, jestli se bude zase vybírat do klobuka, to jsem připravený. Na velkou jako výhru. Na tom volu? Co? Na tom volu se bude vybírat do klobuka? Že, já ti zažík povím, jo, tego Slovena, jo, go zabijím, ej. Budeš, Jožek tam s toho, ní u tego? Jožek tam s toho, jo, mu popovědám. Poslouchej, oči taku dupný, máš ti z ním byřičům vylecům, jo, on se tak na mě podíval i pojadl mi. A co ty možnou, a Jožek mu pověděl, běž do říči, píš ti dupným, píš se posereš na vyrobané. A on se tak postavil, tak se na mě podíval, ní, a pověděl mi, Jožek dupou tvoju máme, ní, a Jožek mu pověděl. Co to mění, moje mama je mrtvo, ganzní, bož, teraz měla týdny, tak jsme jí celou, jsme jí chynili do tego, ní? Bo ona měla pogřební, tak jsme jí chynili do tego, do té džury, víš, jak to vykopeš, bo zebereš, kurde, tego ryča, ní, a kom ty to vykopeš, takom džure, ní? A Jožek pravý, mamo, a teď jsme jí tam chynili, ní, do té džury. Normálně té glíne, my jsme to zasypali všechno, tak mu opovědám, hej, šlave, tak. Ty že ganz gagu goni, tak co byš dupo moju mame, jak ona leží v tom mní v truhle. Do teše tego, Jožek zebrou vůdky, kure. Popij vůdky, bo ty ne, bo čas krutky. Jaj, ty že fajný ten. Jo, či co šik povím. Una, una. Dobrý. Dobrý den. Una. Takže bych popisal dvakrát whisky. Si myslíš, že Jožek je co? Že Jožek je jaký žiktyn? Že Jožek je jaký... Co robí? Co? Tak to jsem nečekal. Tak to jsi přehnal, hej. To jsi dám ti bacha. Ještě ode mě pryč. Hej, já ti co žik povím. Jak tu přijdeš tu do nejdečanky, tak to nebudeš tu na nás robit taky jaký žik. Ty, taky jaký žik. Tak... Co robíš, tak, ale možná asi budu vedle, protože jsem trochu si myslel, že jsem přišel na diskotéku, ale asi jsem přišel jinam taky. Jestli můžu poprosit, že bych chtěli přece ty vole. Hej, oči, co žik povím, jak tu... Dvě prdele, co? Jak tu přijdeš do nejdečanky, kudu, tak musíš aj, musíš být kapke, kudy, pojoče srovnu mi. Jo. Jo, posluchej, joče, jsme tím z placu, synku. Jo. Ty nebejš, vole. Nebudeš věřit, co? Já jsem teda věděl, hej, že... Hej, což jich pověl, zavolám plachača a on přijde a on ti takom dupne, že... Ha, pičo, ne. Tak já jsem teď jsem viděl já. Dobrý den, můžu vás poprosit všechny tady, celé to vaše asi pravděpodobně byly jako nějaké fotbalové uskupení, které asi dneska vyhrálo nějaký mač, tak si to potřebovali tak jako oslavit. Takže jich poprosil celou tuhle fotbalovou jedenáctku, jestli by mě mohli prosím pustit do parketu a já bych si trochu zatrysal. Mě většinou strašně nasere, když mi někdo řekne, že vypadám jako runca. To je zvláštní, protože to nikdo neřekl, že vlastně jsem řekl, že jste fotbalista a vy jste asi pochopil, že jste runcaj, což má hodně blízko. Já jsem to chtěl předeslat, aby bylo jasné. Mám pocit, že vás kolega má problém a potřebuje pomoct. Nebo žádného problému. Jen z Mariale, potřebuje pomoct. Víte. Já už jsem tady 30 let, já jsem z Jičína. Taky jim nerozumím, ale piju s nima. Poslouchej, ty chceš jít na plac? Pojď se mnou, co robíme, zatancujeme, bo moja mama... Poslouchej, ne, oči, což jich povím. Já mám takovou fajnou babě, že jí kešik, že jí kapke, nebejím. A una? Tak una? Já nevím, který ten pest je na mě. Tady tento. Una robila, una robila kajšik, jakumšik, agentke zasobovania. No? A ty, já nevím, dlaždečně či mužík ti to opovědou. Hej, fajný synek je Borek, znuš go? Dobří holuby se věcej. Já bych si chtěl zatancovat na diskotek. Jasné, hej, tady si v nejdečance, to je, vole, víš, jak já jsem skvělý tanečník? Tak sleduj, ne, počkej. Tak já si mám zakopat, teda. Počkej, hudba, aj! Pusťte kuradí, což jich tam fíjni, bo tam vylecím za tobou na tým, na gure a uč. Ta naše písnička česká, tak je tak hezká, tu muze hezká, ta naše písnička česká. Diskotéka! Už troubí, nahorá.
Teď škytím se na fotoaparátu! Pomoc, škytím se na fotoaparátu! Pomoc, škytím se na... Kurva, tak je tady někdo? Děkuju. No? Tak děkuju, jo, Josiče, nevím, jak ty se nazývuješ, ale... Už kurva 3 hodiny ráno a já ti což povím. Jo, jutro, jo, já jdem do roboty, do verku? Já. Cugím, bo já kurva robím na štalverku, jo, že je chlop. Tak jo, já jdem, bo já musím kurva už 6 vstávat, jo. A ježi, moje mama s dětmi. Naschledanou. Vidíš, Cipísku, takhle to dopadá, když se dobře naučíš. Takhle? Takhle. Dobrý den. Víš, Cipísku, já jsem tě schválně vzal do těchto končin, aby si věděl, že loupežnictví, to daleko s tím nedojdeš. Dneska je totiž loupežník každý. Víš? Jo. Je potřeba, aby ses učil. Ty jsi moje zlatíčko. Rozumíš? Ty jsi moje zlatíčko, Cipísku. Tatínku, já už vím, co udělám. Ano. Já si udělám velkou firmu, která ano. se bude zabývat agrokulturou a vydělám moc peněz. A nebudu říkat, odkud jsem je vzal. No, vidíš to, no. A takhle to dopadá, když si jdete jenom zatřesat. Někdy si myslíte, že vy jste středem smíchu, ale ne, okolo vás je vždycky mnohem víc květenů, než si myslíte.